Ahojčky, vítejte u tohohle videa, je to první dlouhý video, co tady je. Jdeme hrát Banana Split, nebo jak se to jmenuje. Já tuhle hru mám strašně ráda. A takhle, no prostě tak no. Jestli mě chcete do friendů na Roblox, tak jmenuju se Joviskova 331, podobně jak na YouTube, ale akorát jsem Joviskova 331 ještě. A tady jsem normálně Joviskova. No, takže banány někde v takže to splnit. Aha, tamhle běží banán, no nic. Teď tý borce. Já musím zdrhat, já nevím, co jsem řekla tady tý borce, proč jsem to řekla vůbec. Kamo, on běží. Dobré, už tady není, nejspíš. Asi jsme mu zdrhli, jupi. Teď bychom se mohli schovat do skřínky. Proč vidím šedivě třeba? Strašně divný. Nebylo prostě takhle šedivý. Když... Kamo, jestli ho sem zase vedeš. Dobré. Takže nevím, jak to půjde. Dejte like, odběr. Teda jestli chcete, nemusíte. Ale byla bych ráda, kdybyste ho dali. A teď někam random jdu. Dala jsem to, takže napište, jestli chcete pokračování a doufám, že jste si toto videjko užili. Jestli mě teda chcete na Robloxu, tak Joviskova 331, tady to vidíte. Tady Joviskova 331 a užívejte den a bye!